Kdybychom se k sobě chovali stále tak, jako na začátku vztahu, nebyly by žádné rozchody a rozvody. A tuhle větu jsem tu nedávno napsala na Facebooku. A zatímco pro mě osobně je hluboce pravdivá, tak jeden z komentářů pod tímto mým citátem říkal: tak mě by to problém nedělalo, jen chlapi jak si ochladnou cirka po 3 až 6 měsících a je po lásce. A já jsem si říkala, že právě k tomu tématu natočím video, protože těch 3 až 6 měsíců je taková typická doba, kdy dochází ke změnám ve vztahu. Kdy opadá takový ten intenzivní opar počáteční zamilovanosti, kdy se v lepším případě vznášíme na růžovém obláčku, všechno je nádherné, přetékáme láskou, jsme nažhavení, vášní, máme chuť jeden na druhého. A když ten vztah hezky začíná, tak opravdu můžeme zažívat takový velmi intenzivní, láskyplný opar, který typicky trvá právě těch 3 až 6 měsíců ve velmi intenzivní formě. A já sama říkám, že zhruba mezi 3. a 6. měsícem pak přichází takové první zlomové momenty ve vztahu. Ale není to pouze na straně muže, že by pouze muž ochladl a přestal mít city k ženě, protože se chová i žena jiným způsobem. Jeden z prvků, který vidím velmi často, je, že my zkrátka po těch několika měsících začneme projevovat i ty takzvané negativní pocity, kdy jako ženy ukazujeme víc z našeho smutku nebo z naší frustrace. A to muže někdy překvapí. Jo, možná to je i ten důvod, proč si někdy muž řekne, tyjo, to je nějaký divný. Na začátku ona byla taková super, pohodová a teďka furt má nějaké emoce, pořád jí něco vadí. A pokud ten muž ještě třeba nemá ani tolik zkušeností se ženami, tak ho to může i vyděsit. A interpretuje to tak, že vlastně to není žádná láska, že se asi spletl, že ten vztah by měl být jenom hezký a ta žena by měla být jenom v pohodě. Tak na tohle chci upozornit a pojmenovat, že tohle je velmi častá zkušenost, kdy po těch několika měsících dochází k přerodu toho vztahu do nějaké formy fungování jiné, ale to neznamená, že by vymizela láska. To je spíš taková konfrontace s tím, kdy začneme zobrazovat ještě něco víc ze sebe. A může to být právě i to, že nás něco bolí, že nás něco frustruje. A je dobře, že to ukazujeme. Záleží na tom, jak to projevujeme. Ale chci určitě zdůraznit, že třeba i určitá forma konfliktu a nesouladu je přirozenou součástí každého vztahu. Ať je to vztah osobní, intimní, přátelský, pracovní, tak pokud ten vztah má jít do určité hloubky a do určité intenzity a má určité trvání, tak je jasné a zdravé, že se v něm začnou objevovat konfrontace, kdy nejsme přirozeně zajedno, kdy nemáme stejný názor, kdy nemáme stejné pocity kolem nějaké záležitosti a kdy dokonce můžeme mít odlišné potřeby. A je to přirozené a je to zdravé. A zatímco ve vztahu, které se po čase ukážou jako dysfunkční, my se těchto konfliktů můžeme zaleknout, a vede to k tomu, že pocity v sobě začneme potlačovat, protože chceme udržet harmonii, chceme udržet soulad a děláme to na úkor toho, že jakoby spolkneme a zatlačíme v sobě to, co vyhodnotíme, že do harmonie a souladu nepatří. Ale je to běh na krátkou trať, protože tím platíme. Platíme za to daň. A jaká je ta daň? No ta daň je ztráta intimity ve vztahu. Protože ve chvíli, kdy potlačíme to, co nás ve vztahu třeba bolí a nevyjádříme to, tak spolu s tím ale potlačíme i ty vyživující části vztahu a našich citů.
A my zamrazíme i tu pozitivní emocionalitu. A tím pádem zamrazíme ve výsledku lásku i sexualitu. Takže my potřebujeme vnímat i nesoulad, i smutek. Potřebujeme být vnímaví vůči svým pocitům. A tady pak ale přichází celá škála možností, jak s nimi zacházíme dál. A to, co bych určitě nedoporučovala, je, že si svoje pocity na druhých tak jako vyléváme, nebo že toho druhého kritizujeme, že se v našem slovníku začnou vyskytovat výroky typu to je kvůli tobě, ty jsi vždycky takovej, ty jsi vždycky maková, zase si zapomněl a tak dále, což jsou věty, ke kterým bohužel často saháme a vytváří ještě větší propast ve vztahu. Namísto toho my ale můžeme sáhnout po otevřenosti a být sdílnější v tom, jak se daří nám. To znamená, že popisujeme sebe a svoje vlastní pocity. Jo, třeba z toho se cítím nesvá, to mě bere půdu pod nohama, cítím se nejistě, je mi smutno. A mluvíme o sobě a svém prožívání spíš než o tom druhém. A tady je pak vhodné doplnit i, co bych třeba v danou chvíli potřebovala, místo toho, co se stalo. Ale všimněte si, že není potřeba kritizovat toho druhého, že není třeba ho brát jakoby na pranýř a pojmenovávat, co on či ona udělali špatně. A namísto toho se otevřít v tom, co se děje ve mně. I v té zranitelnosti, kterou to sebou může nést. Protože zranitelnost je výživa pro intimitu, je to výživa pro hlubší propojení. Pochopitelně se sebou, protože i my sami někdy před sebou svoje vlastní pocity schováváme. Co to znamená? Zajídáme, zaháníme nějakou aktivitou, bezduchou činností a podobně, nebo prací. A takže ta intimita se pochopitelně rodí i z toho, že máme hlubší kontakt my sami s naším vnitřním světem, plus jsme ochotní ho sdílet. Jsme otevření vůči partnerovi nebo partnerce s tím, co se v nás odehrává. A to je to, co vytváří hlubší propojení ve vztahu, pokud jste s tím správným partnerem. A díky tomu váš vztah ještě víc oživuje. A proto pak nedochází k tomu, že byste po půl roce měli pocit, že jste se sobě oddálili, ale naopak, když dokážete vytěžit tu příležitost se zblížit, i když třeba to v něčem drhne, i když zažíváte něco, co byste si úplně nechtěli naplánovat, ale využijete to k tomu, abyste byli otevřenější, zranitelnější svým způsobem a transparentnější v tom, co prožíváte sami se sebou, tak tím se naopak vaše pouto posiluje. A spolu s tím, jak se posiluje emocionální pouto, tak se posiluje zase i vášeň. Takže to je příležitost, aby i sexualita nevychladla po nějaké době, ale naopak, aby i sexualita se prohlubovala a zrála. A tím chci říct, že rozhodně žádný vztah není předurčený k tomu, aby vychládal a aby se v něm partneři odcizovali. Když víme, jak to správně uchopit, tak máme ty nejlepší dispozice k tomu, abychom ve vztahu i v sexualitě zažívali prohloubení, zrání, větší intenzitu i větší lásku. A to je mojí celoživotní misí, kterou předávám ženám i mužům na kurzech pro páry, nebo ženám pak na kurzech pro ženy, které jsou také o lásce a jak ji v životě zažívat víc. Pokud vás to téma zajímá, tak vás nasměruju k tématu, jak podpořit a posílit vztah. Toho tématu se týká videoseriál, který jsem pro vás připravila zdarma, 3 klíče pro naplněný vztah. Najdete je na mém webu denisapalečková.cz a je to videoseriál, který si zdarma můžete stáhnout. A pro hlubší práci ze srdce doporučuji, jeďte s partnerem na retreat pro páry, kde zažijete během víkendu zpravidla obrovskou transformaci a prohloubení vaší lásky i vášně.
Přeju vám, abyste ve svých životech i vztazích zažívali co nejvíc radosti a co nejvíc naplnění a vytvářeli tak co nejkrásnější prostor jak pro sebe, tak pro lidi, který máte kolem sebe.